amore, vedi, ciao, ciao! E amore, ciao, i piedi di lì, amore! Amore, per quanto ti si nasce la stai sì? Non è sempre stato perché è bella stare, amore! Amore, ti si ciasto, e posso che ti mangi bene scacciaste, mi spostare bene scacciaste? Non è mica spostare bene scacciaste! Non c'è snack day? Non è vero! Vescole! Vescole! No? A procedere che c'è sì, suo amore, anzi, lo scuole! Amore, poi c'è sempre una social, se amore! Amore, mi senti che ti vuoi scuole, scuole? No! Vuoi scuole, sociali, dai, ti parla, che ti vuoi scuole, scuole! E poi amore, ne? Amore, avuto mi stai cacciando di dipendere? Sì, amore, c'è ma stirci di sale! Avuto mi ho pensato da là, avuto mi ho pensato da là! Ale musí tam být, že pár hodin aspoň nebo něco. Aha, no máte dlouho, jak dlouho tam musím teda být? Chviličku, no tak je to základní škola, tak vydržíš na nějaký 2, 3, 4, 5 dní, ne? No more, tak možná to dám, no co ne? Rovnou pět, more, druhá. A co to je kolik? Druhá, more, druhá. Hele lidi, držte Ferkovi prachy, teda prachy, vole, palce mu držte, more, prachy bude mi potom. Děti, a já mám pro vás dneska překvapení. Představte si, teprve včera večer paní ředitelka rozhodla, že do třídy dostaneme nového kamaráda. Ale je to tak narychlo, že ani já nevím, jak se jmenuje a kdo to je, tak na něj musíme počkat. Zatím si dáme drobné opakování. Takže. No more, školníku, a to železo na ty karce je moje, jo? Jestli bude chybět dekovo, tak si tě najdu kamaráda, mám čistat přesně. Jo, to je moje, ti říkám, aza! Dobrý den, vy jste tady asi špatně, ne? My čekáme nového žáčka, nebo jste tatínek? No more, já nejsem žádný tatínek, já jsem nový žák! Mě jsem poslala sociálka, že když budu mít druhou třídu, že dostanu víc peněz! Aha, tak to je v pořádku, tak se prosím posaď. No more, kam si mám sednout? No já tě asi jenom sednu, more, no tak tady. Druhá lavice, prosím. Co mi koukáte, no nejkuči, tam pokud tam bude pečatu, ne? Co máš za knížky, more? Co jde? I máš, vole, máš tisíc, že máš červenou tu, ale bordel máš na tom tady, že všecko tady. Co tady? Tady ta taška na tom, co tady má dělat všecko, ne? Ne, more, kuku, ty se mi líbíš, vole, more, hele. My budeme dobrá dvojka, hele, co? Svaču máš, more, co? Máš svaču? No, tak koukej dopředu, more. No, tak to bychom měli představování, radši necháme na přestávku a vrátíme se k našemu opakování. Takže pozor, první otázka. Kolik je 5x5? Třeba... A, tak tady pan... Ferko? Kolik to je, more? No more, čeho, jako kilo nebo čeho, more? More, 25 kilo! Tak, 25 je správně, ano. Druhá otázka. Hlavní město České republiky... Vždycky máš, more, ne? Kolik se směš, more, moje, ty upojna, moje? Ferko, posaď se! Nesomna, moje, učkodíš se, kamaráde, more, jo? Tak, Jindřiško, jak je to? Praha. Výborně. Další otázka. Kolik měsíců má jeden rok? Baruška? 12 měsíců, paní učitelko. More, 12 měsíců nemahuj, ty šprte jeden! Nebo ti vemu hodinky, more! Ferko, ticho! No tak nemám machry, more! Nechaj dělat machry! Tak další otázka, děti, a pozor, ta bude těžká. Kolik dní má jeden měsíc? More, vím, hele, to vím moc dobře, more. To záleží podle toho, kdy vám chodí socka, more. Když je dlouhý měsíc, když má 31 dní, tak ti chodí v pondělí. A když má 29 dní, tak ti to chodí v pátek. Ale more, pozor. Pozor na únor, ten je nejkratší, tam ti to občas přijde i úterý nebo ve středu, ale more. Ten nejkratší, to vím, že to cinká vždycky takhle brzo. No, vlastně v podstatě máš, ano, 31, 20... Nevadí, děti. Poslední otázka. Jaký měsíc máte nejraději? No more, srpenec nemám vůbec rád, more. Víš proč? Protože tahám kartu se železem, more, to mi to vstáce všude. Pak chcípám na ruce, jak je to těžký, more. Pak koláče mám všude. Asi mě bolí hlava. More, děti, svačina! Dávejte, more, svačina! Dobrý den, to bude asi omyl. Děti přece svačiny dostávají a nechávají. Nová doba, svičinko, nová doba. My na nařízení ministerstvo, dávej. Jako nějaký grát? No, já bych pěkla takové čudná, pěkná. Nazdar, Ferko! Co ty si doděláváš toho inženýra, more? No já si bude, ne, tak asi no dávej, neboj, to si jeho přijde, more. No, to papír, no to ne, kdo ti nepad, more, to papír ne. Co to dávej, Jukka, pěkně, dávaj. Ne, more, střídno, ty krásu, ty bohatý rodiče, víš, more. Co to, no, hoď to tam, to je taky čopo, more. Jukka, co to máš, more? Ty, more, to je prvníčko, to je plnevčí, to je žezník, ještě nekupuje, more. No, pojď sem, čivo, taky bohatá rodiče. Ale počkejte, ty... No, holčičku, do toho nebo jednu ti nechám. A ty krabičky, ale... Jo, tak si věce, no, to jo, dobrý. Mare, Ferko, a ta karka, ta benku, to je tvoje? More, na to ani nežádeš, vole, to železo má spočítání do gramu, ti říkám. Znáš. Čau. Děti, čí to byla sušenka? Tady máš.
No more, nemáte to moc jednoduchý, pančelko, co taky parchanty učit? No já už tohle mám dost. Ferko k tabuli! Já more. Je tady snad nějaký jiný Ferko? More, tady ten mimochý blondáček, ten je chytrý, nebo k tabuli, vole, more, ne, co? Plazi k tabuli! No se, nezblázni, more, by ti nepraskla cévka, ale. Vezmi si křídu a piš. More, tady máte chybu. Na parkovišti je 32 aut. 32 aut? Kolik jich? No more, tak to jsem. Já, Jožka, Paťo, to normálně vyháčkujem, všechno to je v pohodě. Laco bude brát rádia, ten takový rychlej, rychle to uklidí, Eržika to rychle uklidí, tak do 3 minuty to čistí, úplně pohodička. A co víte, páchanti, tak se počítají příklady, more, tak jak to počítá? A to choukáš, more? Taky čum dopředu, nekoukej do dvoje, čum dopředu, lavice, ne, more. Jindřišku, nemáš nějaký pastelky? Není tady. Kdo? No takovej malej krpatej. Má tepláky jak ruský gymnasta. Venku se nám ztratilo zábradlí, tak kde je? Hej, more, jestli ti neřekneš, more, tak pojem 50-50 ti říkám. Ty 70, já 100, železo, čistá ruka, jo. Pak jo, pecka. No more, teď si svač. Aha, ten už jsem byl. More, co teď děláš? Jo, more, pane policaj. More, parchanti, máte štěstí, že jste mě nebazli, vole. Vy si plas přišel, vole. A ty si dej, vole, na mě bachy, vole! No já ti ukážu, ty osem, ty! No more, Ferko už je tam normálně hodinu, tyhle, jestli on bude tak dobrý student jak já, more, tak z nich bude inženýr, more. More, Ferko, ty vole, dobrý, vole, bylo to dobrý, nebo co? No more, pečka, to si to znovu, to bylo nejlepší, co jsem zažil, more. Kec, ty! Pečka, vy se! More, Ferko! Ferko, já tě jdu ještě přihlásit na přírodopis. Jo, ty šli, tu ten přírodopis si nosím. More, Ferko, ty jsi zase nasral, ještě to nezačalo. No to more, tak asi to máte asi, more. More. Ve škole, more. More, ve škole? No. Ne, že kdo mi taky. Úterý nebo ve středu, vole, more. To je nejkratší, to vím, že to cinká vždycky takhle brzo. Vidíš, more, co jde? To je brutalita!